Čau, já jsem se neček 11 Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího unboxingu. Tento unboxing je na notebook HP ProBook 450. Tento notebook má, no ještě na úvod, možná se divíte, proč ho klasicky nemám v ruce, nebo tak, protože ta krabice je trošičku větší a ještě jak držím v ruce mikrák, tak by se mi to blbě drželo, takže vám toho ukážu až potom. Je to taková klasická krabice, je tam jenom pár nálepek prostě a tak, ale uvidíte to všechno, uvidíte to rozbalování. V tomto unboxingu bych ho chtěl i trošku otestovat, co se týče výkonu, možná nějaký herní test uděláme i, možná vám ukážu i přímo plynulost té hry, že to přes střihovou kartu nahraju, to se uvidí, uvidíme, jak se to všechno vyvine a tak. Každopádně na úvod řeknu pár slov o tomto notebooku. Tento notebook má procesor Intel Core i5-3230M, což je mobilní verze tohoto procesoru, ale co jsem se díval, tak by měl být tento výkon tohoto procesoru vyšší než Sandy Bridge, než Intel Core i3 Sandy Bridge normální verze do desktopu. Což si myslím, že je hodně dobrý, protože ani výkon i3 Sandy Bridge do desktopu není špatný, takže si myslím, že tento výkon opravdu bude na takovou práci, kterou budu dělat na notebooku, stačit. Tento notebook mám hlavně kvůli škole, protože si ve škole můžeme psát zápisky i do notebooku, takže tam budu prostě psát zápisky, ale samozřejmě nejenom na to, budu tam občas něco hrát, budu možná, že z toho někdy něco nahraju, třeba i nějaký livestream nebo tak, to se všechno uvidí a každopádně určitě někdy na tom i budu uploadovat videa, renderovat možná někdy i, ale to se uvidí ještě a možná i upravovat videa nebo dělat něco ve Photoshopu, to se uvidí podle výkonu a podle toho, jak to bude potřeba, ale někdy třeba nechám přes noc něco renderovat nebo tak. Potom jako věc ještě další, kterou bych chtěl vyzdvihnout tohoto notebooku, je ta, že má výdrž až 8 hodin na baterku, což si myslím, že je hodně dobrý, samozřejmě se to počítá v úspornějším režimu, kdy nejede notebook na plný výkon, ale což, protože my tam nemůžeme jako nabíjet při tom psaní poznámek ten notebook, tak je to velké plus. A navíc, protože má grafickou kartu AMD Radeon HD 8750 s 2 GB paměti, tak díky tomu i hry si myslím, že tam budou chodit dobře. Samozřejmě ne na plnou grafiku, to je jasný, ale nějaký novější s nejnižší grafikou si myslím, že to spustí v pohodě. I co jsem se díval na testy a tak. Dokonce jsem našel jeden test Crysis 3, že to někdo rozjel prostě, myslím si, že to mělo i přes 30 fps nebo kolem 30 a jelo to v pohodě. Takže uvidíme, to si otestujeme všechno, asi ne Crysis 3 zrovna, ale něco takového trošku náročnějšího bych tam otestovat chtěl, protože si to tam stejně budu dávat, tak vám zrovna ukážu takový rychlej náhled na tu hru a samozřejmě vám i tam napíšu, kolik to má fps nebo tak, možná tam nechám puštěný fraps, abyste to viděli, to všechno uvidíte. Co se týká další věcí, tak má 8 GB operační paměti, terabajtový hard disk s 5400 otáčkami, dále má 4 USB, 2 USB 2.0, 2 USB 3.0, klasické konektory jako je HDMI kabel, VGA konektor, potom samozřejmě nabíjecí konektor, dále tento notebook je samozřejmě 15,6 palcový, s klasickým rozlišení 1366 na 768, čili HD Ready, a má také klávesnici proti polití, čtečku karet, která si myslím, že se mi bude hodně hodit, že když je integrovaná, nebudu muset sebou vláčet nějakou externí, což bude fajn. Taky má čtečku otisků prstů, díky k čemuž si člověk může zamknout tento notebook pomocí své ruky. A potom dále má taky tento notebook operační systém Windows 8, 64-bitový, aby vůbec měl smysl mít tam 8 GB operační paměti, tak musí být samozřejmě 64-bitový. Ale já si myslím, že už se vrhneme opravdu k samotnému unboxingu, to bylo jenom takových pár slov na začátek, takže jdeme na to. OK, takže jsme tu u samotného unboxingu, krabice, jak můžete vidět, je trošičku větší, takže se to tady trošku snad nějak vejde, vidíte tu pár krámů kolem, ale tak to vám snad nějak moc nevadí, nemám tu tolik prostoru. Nejspíše pravděpodobně slyšíte zvuk z foťáku, protože ten mikrofon to nezabírá tolik do dálky,
takže by to bylo asi tichý, jedině, že bych to zesílil, ale nevím, jak by tam bylo slyšet čumění z kompu potom, takže, hele, uvidíme. Každopádně se dáme do rozbalování. Toto předpokládám, musíme rozstříhnout. Ještě bych vám mohl ukázat víc tu krabici. A jídla ještě z druhé strany. No, ty prof. Něco mě došlo. Jistě, aby vás to neoslňovalo, to LCDčko, tak. Takže, to tady trošku tak jako povotočím. Tak, abyste to měli z té správné strany. Tadyhle vidíte, znak HP. OK. Možná, že jsem si mohl ještě rozsvítit. Ale já myslím, že to je asi, no, radši. Radši pro jistotu. Aby na to bylo víc vidět. Tak jo, takže. Dáme se do toho, mám tu nůžky připravený předem už naštěstí, takže si to rozstříhneme nějak opatrně, velice opatrně. Jestli to nějak jde, ale dá se, že to jde. Možná, že to bude lepší nožem. Červej kotkou, kam budu muset přestřihnout. Tak. Caber, no. A nějak samozřejmě tento notebook budu používat i u live streamu na čtení komentářů. Nic mě nebude zpomalovat tam, takže by ten notebook byl pomalý. On je docela dost rychlej, až se i divím, co všechno spustí, ale prostě není dostačující, ale hlavně mě tam vadila ta baterka, že ona vydrží tak hodinu až dvě a to je, jak se prostě nestačí na, já nevím, prostě pár hodin ve škole, že jo. Tak, no a hlavně opatrně tam zajet. To hezky dají škubu, dobrý, takhle by to mohlo, jo, teď to jde dobře, takhle to je vychytaný. To projedem takhle hezky, velice opatrně, tak, ano, už to bude, jo, přesně tak. A teď jsem to ještě nevzal ze stranách, ale to se už strhne automaticky, samo, to je automatizováno. No, tak, strhneme taky, a, dobrý, to bychom měli, teďkon, no, to bude zajímavý teďkon, dobře. Takže tady vidíte teďkon, toto je ten noťas. Ta krabice je o hodně větší než ten noťas. Nemyslete si, že mám 17 nebo je větší. 15 klasika, 15,6 palců klasika. Moc velký notebook by se mi vláče nechtělo a menší taky ne. Už by se tam na tom špatně psalo. Tady je nabíječka. Klasika, notebooková nabíječka. Doufám, že bude dobře nabíjet a rychle. A spolehlivě, to se uvidí. Tohle můžeme vyhodit. OK, nabíječka. Klasický konektor. HPčkovský. Tady vidíme dokonce napětí. 90 W. Zaostři. Zaostři. Prvně zaostří. No, prostě 90 W, víte, jak vypadá 90, ne? OK, tohle položím. Zase někam stranou. Další věc. Máme, jo, druhou část nabíječky, OK, klasika, kabel, do zásuvky, do toho transformátoru, teoreticky řečeno. Do té nabíječky samotný. Tak, tadyhle dál máme baterku, to je dobrý, 11 W. Tak, tahle tam malá baterka, malá baterka. Ale ta klasická baterka by měla vydržet 8 hodin, tak doufám, že to tak bude. No, jestli to dalo přežít i z 6, protože o přestávce si to můžu dobíjet, ale doufám, že to těch 8 vydrží. Když je to udávaný, tak. Tyhle už asi nic není, dalšího. Zdá. Jo, tam už nic není. Takže to vytáhnem nějak opatrně. Ten notebook by měl mít 2,4 kg. Tak. Že to bude, je to trošičku těžší, je to klasika notebook, žádný ultrabook, ej, něco spadlo. No, teď toho tolik nevidíte, ale já to musím hlavně tu tašku. Ojej, no, pak je tam ještě nějaký manuál od HP, ale ten necháme až na později, hlavně ať to položím bezpečně. Tak, konečně jsme se zbavili té krabice. Té krabice ještě teda byla tadyhle. Základy práce s operačním systémem Windows 8. A pak nějaký další příručky tady. Můžeme se na to podívat, ať vám ukážu všechno, co u toho bylo. Tak. OK.
počkej. Tohle se tady zase odhodíme. Takže základy práce s operačním systémem Windows 8. Základy systému Windows 8. Pokyny pro instalaci. HP Business Network, Notebook. Accessories. A další jazyky, nějaký takovýhle, tadyhle prostě nějaký, jakože jejich doplňky, prostě reklamní příručka nějaká. Taky nepotřebujeme teď. Takže, máme tu. A nějaký tady polystyren, aby se to nezničilo, to je dobře. Taky sundáme opatrně, tak. Ano. Dále tu máme folii takovou, aby se to nepoškrábalo. Předpokládám, že je i možná teoreticky protistatická. Tak. No. Musíme to nějak odlepit. A je tam dokonce tadyhle. Vyzalepá tadyhle je dokonce pitlík se silikonem. Který na sebe váže. Vypadnou vlhkost, aby tento produkt nenavlhnul. A je úplně cítit, jak je protistatický, jak je v tom zadržený něco prostě. Úplně to je cítit. Tak. Tohle zavodíme zase. A silikonový pitlíček jsme si neukázali, to nevadí. Ono stejně není nic moc zajímavého. Tak, teďkon si to ukážeme. Detailně ten notebook. Tadyhle. Takhle. Čekaj, já si to musím trošku provlíknout. Takhle, tak. Klasika, je to částečně plastový a částečně tadyhle z nějakých skleněných vláken, díky čemuž je snížená cena a i hmotnost, což je důležitý. Ten horní povrch je velmi příjemný, opravdu se mi líbí ten materiál, není to třeba tolik pevný, ale je to příjemný na dotyk, nezanechává to na sobě žádný otisky, takže se jen tak neušpiní. A černá barva působí elegantně. Otevřeme si notebook. Ještě než otevřeme, tak se podíváme ze stran. Tadyhle ze strany máme dvě USBčka. Sluchátka, tu máme mikrofon, nebo porty na sluchátka na mikrofon. Potom mechaniku tu máme a tadyhle máme na zámek. Kdyby to někdy v obchodě chtěli vystavovat, aby to mohli zamknout. Nebo někde kdekoliv. Tady máme na hezký nápis Hewlett Packard. A sem se dá baterie. Z další strany tu máme zase zapojí nabíječka, tu máme mřížku od ventilátoru, VGA port, tadyhle nasíťový kabel, HDMI a dvě USB 3.0, neboli Super Speed USB. A ve středu máme samozřejmě čtečku karet, o které jsme si už povídali. Notebook je trošičku těžší, ale doufám, že si zvyknu, když to otevřeme. Vypadá to zajímavě, hodně se mi líbí, že tu je i HD, a vy to nevidíte úplně dobře, jo, já si to trošku šoupnu. Pardon. Tak, dobrý. Aby to nesilňovalo. Takže, tadyhle máme HD webkameru, která si myslím, že je velký plus, protože se to bude hodně hodit na různé, například, co já vím, na nějaké natáčení nebo tak. Tadyhle máme ochranný, aby se nepoškrábal displej nebo nic, aby to bylo hezky takový to. Toho se zbavíme. Tak, hezky to lítá. Super. Tak. Tadyhle máme trošku ke straně šoupnutý touchpad. Původně mi připadalo, že by to mohlo vadit, ale zase na druhou stranu, když tady člověk píše na numloku, což je taky velký plus, protože tu má klasický numlok, tak to zase nepřekáží. Tady klasický numlok, to si myslím, že je hodně velká výhoda, protože notebook klasicky tu normálně nemá numlok a já jsem opravdu rád, že tu ten numlok má, protože ve škole budeme dost psát čísla a tak, takže se to bude velmi hodit. Tadyhle máme snímač otisku prstů, díky tomu si to můžu zašifrovat a aby se tam někdo dostal, tak by mě jedině musel uříznout prst. Pak klasicky Radeon Graphic, Intel Core i5, tadyhle máme nějaké ještě vytvořené pro podniky, odolný design HP, tadyhle nástroje HP Security, dlouhavý životnost baterie, zvuk DTS Sound Plus a HP Wireless Hotspot. OK, hezký nápis, ProBook.
a tu máme tlačítko na zapnutí, tady máme tlačítko na bezdrátové sítě a tady máme tlačítko na zapínání a vypínání zvuku. Vzhledem k tomu, že tam není baterie, tak se samozřejmě ještě nezapne. Takže já ho zavřu. Tak. Otočím ho. Se fakt líbí ten hořejšek. On je takový, jako na dotyk připadá tak jako pogumovaně. Takže mně se to fakt líbí, ten materiál. Původně, když jsem se toho dotkl, tak mi to přišlo trošku takový zvláštní, ale on je úplně super, ten materiál. A Windows 8. Koukám, že kód tu není, což je super. Takže ho tady neuvidíte. No, možná, že tady nějaký seriový klíče, nebo co to tam je. Radši zašifruju, pro jistotu. Hej. Tak. Já vezmu tu baterku. Ta by měla, jo, tu jsem si dal sem. Tady baterie. Tak. Baterie. Ano. Super. To můžeme zahodit. Máme tu baterii. Tadyhle prostě klasika baterie, že jo, notebooková. Takže ji tam nasadíme opatrně. Tak. Tadyhle by se měla nějak takto zastrčit. A počkat, teď ještě zacházet. A nějak to nezničit. Takže. Logicky zastrčit a zatlačit. Ano. Přesně tak. Ale to není úplně správně. To není úplně tak, jak to má být. Takže opačně. Ano, přesně tak. Teď už je zastrčená dobře. To by bylo. Tu máme ještě ze spoda mřížku. Tadyhle se to dá celý otevřít, jestli se nepletu. A díky tomu se člověk může dostat a vyměnit si hard disk, vyměnit si rámku a dovíc se všechno. Možná, že by tam bylo i místo ještě na přidání nějakého hard disku nebo SSD disku. Tak. OK, to bychom měli. Dobrý, tady si to očistíme. To pak vezmu hadříkem. Tak. Hezky se mi líbí tadyhle ten nápis HP. Tak. Otevřeme. A já si myslím, že se můžeme dát na takový další test. To samozřejmě uvidíte. Buď tam uvidíte i můj obličej, nebo ne. To se ještě uvidí, každopádně určitě uvidíte obraz notebooku klasicky přes střihovou kartu. Takže se dáme na takový na takovou další část testu. OK, takže jsme ve třetí části tohoto unboxingu a teď si ho zkusíme zapnout. Napojil jsem ho už na nabíječku samozřejmě, protože baterie od začátku není nabitá a měli bychom si ho zapnout, tak uvidíme. Měl by být tichý chod, zkoušel jsem i v showroomu, jsem si to zkoušel a přišlo mi, že ani moc netopil, že byl tichý, tak uvidíme. Pouštíme, hoho. Hewlett Packard. Samozřejmě já, teď už se vám to asi dost leskne. Já to napojím na střihovou kartu. Hned to napojím. Dobrý. Tak, zapojil jsem to. A teďko si už jenom spustím střihovou kartu. Já mám to sice přitom, ono se to poprvé spouští, tak to trvá trošku díl. Já to tadyhle, já to akorát potřebuji vidět, bude zajímavý. Přes tu střihovou kartu by se to mělo nahrávat v pohodě. Uvažuji o pozdější někdy časem koupy i externí střihové karty, ale to až v nějaké dálné budoucnosti, když tak uvidíme. Už nám tady naskočil váš jazyk zobrazení. To asi nenastavíme. Jen bych rád tady viděl, dobrý. Jen bych si to tu rád nastavil zdržování. Jediné PC? Z jiného PC. Jasný, z jiného PC, ano. Ano, přesně takhle by to mělo jít. Zdroj videa a ano, je to tam vidět. Je to tam vidět. Uložit změny, ano. Ano. Ano, ano, ano. Tak. Dobrý, už se to nahrává, takže právě byste už měli vidět i obraz ze střihové karty. Jestli se nepletu, ano, tak, dobrý. Uvidíte to hezky, spořádaně všechno, tak jo. Takže si dodáme samozřejmě češtinu, jak jinak.
A země, oblast, no tak to je jasný, že jo. Rozložení české, ano, ukládá se nám nastavení, doufám, že to, no tak přijmout samozřejmě, že souhlasím s licenčními podmínkami pro tento počítač, ano, jméno, příjmení, to bude zacenzurované, počkat. Bude chvilinku, střih. OK, trošku jsem to tady poupravil, abych tam byl vidět jenom já, abyste to tam nemuseli vidět dvakrát zbytečně ten obraz, protože je to zbytečný, OK. Dobře, já si tu napíšu své jméno. A e-mail. Tak. Abyste mě nespamovali. Tak to musím cenzurovat. Tak, OK. Nechci být informován a nic, počkat, chci počítač udržet aktuální stavu pomocí automatické, jo, klidně, jestli to nebude pořád tady otravovat, tak klidně. No, tak to bude zajímavý, dobrý, jo. A přizpůsobit, samozřejmě mám tam Windows 8, ale to už jsem říkal. Takže si tu dáme barvu nějakou dobrou, jo, no, tak to bude zajímavý. Zelená, modrá, růžová, to určitě nějakou takovou do barvy Gamekeepers.cz. Znamená, že to vypadá na tuhle. Modrá. Něco takovýho. Možná voda. Ne, já si tam dám. Počkat, tuhle má vší červenou. Jo, to ne, tak nesvítí. Název počítače, jak jinak než. Senecek 11. Tumlok zapnem samozřejmě. Senecek 11. Notebook. Ano. Jo, to je dobrý název. Tak. Moc dlouhý, nebo v něm máte neplatné znaky. Tak dohromady. Nebo dolní pomlčku ještě zkusíme. Moc dlouhý, tak dáme takhle. Dobře, tak dáme jenom takhle. NTB. Dobrý. Takže, samozřejmě cenzura, jak jinak. Tak, OK. Heslo. Další cenzura. Expresní nastavení, jou. Radši si to přizpůsobíme. Připojujete poprvé, chcete zapnout sdílení. Jo, klidně. To si zatím zapneme. Stát, jasně. Pomáhat. Klidně, ale dáme tadyhle. Já si tu dám automaticky. Jo, dáme. Ne, tadyhle není tolik nevýběr jako na sedmičkách. Tadyhle není možnost jako stahovat, ale... No dobře, já si to nechám takhle, když tak se to časem přizpůsobí. Co to je, tyjo? Vylepšit, nic nebudem vylepšovat. Jasně, klidně, ano. Teď sice ani nečtu, ale tak nevadí. Teď si budu muset koukat. Připojit. Počkejte, prosím. No já čekám. To by bylo. Tak. Ještě nevím, kam jsem umístil facecam, jestli tam dávám, nebo jestli to tam střídám nějak. No, možná, že to střídám, uvidí se. Nějak se to vychytá, určitě si taky v tomto unboxingu, to jsem řekl na úvod, otestujeme webkameru, protože mě to dost zajímá a na tenhle notebook s tím, že byl uvedený, myslím, že v červnu, tak na ní moc testů není. Já jsem hledal právě, že test webkamery a tak, vůbec jsem to nenašel, takže jsem na to dost zvědavý. Měla by to být HD webkamera, tak uvidíme kvalitu. Dobrý den. Čauky. Zatímco všechno připravujeme a je dobré zpřipravování. Zkoušejte si, jak nově používat Windows. Jako bych to nevěděl, jo. Až bude váš počítač připravený, no tak co? Posuňte již do kteréhokoliv rohu. Fakt jo, no tak to bych fakt nevěděl. Helej, no jasný. To jsem fakt netušil, vůbec jsem netušil, že když dám myš do pravýho horního rohu, že se mi tam vysune taková nabídka. Když teoreticky není špatný, že to tam dávají tohleto, protože je to jaksi úplně jiný než předchozí Windowsy. A kdybych jakoby vůbec o tom nic nezjišťoval, ani nikdy nepoužíval osmičky, tak bych to asi hned jako nevěděl. Tak, a spíš bych zjistil potom to náhodou, kdy to tam nepsali, takže zase na druhou stranu. Bude to trvat několik minut, tak to, abych si zatím tady nevím, co udělal. Jo, to je dobrý. Tak já si zatím počkám. Tak. Ať si to klidně zatím připravuje. Tak, ano, připravuje to náš počítač. Koukám, že to hezky mění barvy. Nejlepší, že na tom
na té stříhové kartě to vypadá ty barvy úplně jinak, než to vypadá na tom notebooku, nebo ne úplně jinak, ale prostě jiná, jiný ty barvy pro trochu, protože to má prostě to LCDčko jiný jas nebo jiný barvy trochu, že s tím pádem navíc nevím, jestli tady je jas naplno. Taky další věc. OK, dobrý, hele, už tam to tam napsal, pusťte se do toho, nebo takovýho, už tu jsme, mám tu hned, já jsem vzal za ní špatnou myš. Už tu hned máme, koukám všechno, to je úplně super, protože jsme tu hned přihlášený na tadyhle ten můj účet. Plocha. Tady máme, hned se nám tady dala nějaká HP česká tapeta. Dobrý, to si budu muset ještě všechno přenastavit, nastavit nějak ten vzhled, no tadyhle ten vzhled, no to se nějak uvidí. OK. Předpokládám, že potom, až vyjdou Windows 8 jedničky, tak si tam dám 8 jedničky. Co jsem četl, tak by měla být aktualizace na Windows 8.1 zdarma, že by to mělo být v podstatě jenom jako update a mělo by to být zdarma, což je super. A uvidíme, ale ještě uvidíme. OK, takže, ale já jsem nemusel brát do ruky, ale tak jen tak jsem to vzal do ruky, no. Samozřejmě si to otestujeme, uděláme pár testů takových těch trošku používanějších her, takže dáme jen pro příklad Minecraft, potom si vyzkoušíme třeba možná GTA 4, uvidíme podle času, podle všeho, možná i SimCity, uvidíme. Jenom tak, aby jsme věděli a abyste vy si mohli představit, jaký je výkon toho notebooku, co se týká her. Samozřejmě není myšlený tenhle notebook na hry primárně, ale tak když má člověk čas, tak proč by si nezahrál, že ano. OK, dobře, takže přejdeme k už asi páté části, jestli se nepletu, a tato pátá část se týká herních testů. OK, takže jsme u prvního herního testu. Tento herní test je na hru GTA 4 Episodes from Liberty City. V první řadě vám ukážu, jak mám nastavenou grafiku, abyste tak věděli. Klasický nejvyšší rozlišení notebookový, který tam mám, HD Ready. A potom mám všechno na high a akorát mám noční stín vypnutý a odrazy mám 4x a pak mám tadyhle dohlednost na 25, detailní dohlednost, nebo prostě detailnost té dohlednosti na 31 a počet vozidel mám na 51. OK. Jak můžete vidět, tak grafika má paměť 2 GB, což je úplně super. A to je víc paměti, než má můj komp, takže se dáme do toho. Vidíte, prostě FPS úplně super, občas třeba poklesí, ale jako když takhle běžím, tak je to prostě úplně luxus. Můžu tady prostě kolem těch 50 FPS, jak se to plus minus drží. Občas to klesne prostě na míň, ale jakože je to, opravdu mi to přijde opravdu úplně super, že se na tom dá i prostě normálně hrát všechno. Já si myslím, že z toho někdy i něco natočím, nějaký livestream z toho klidně může být taky. To si myslím, že určitě jo. Takže prostě určitě, jo. Jsem z toho opravdu nadšený z toho času. Opravdu ten výkon je úplně super. Hraje se na tom suprově. Zatím nevidím fakt žádný mínusy a tak. Jsem zvědavý na výdrž té baterky, ale myslím si, že by to mělo být v pohodě. Testoval jsem už i webkameru, to si taky ukážeme, není to nějaká úplně, kdo ví jak kvalita, ale tak na integrovanou webkameru si myslím, že to není úplně špatný a že by to šlo nějak použít. Tak jo, tohle je jenom takový test, prostě abyste tak věděli zhruba, jak je to plynulý. Ale dáme si ještě, dáme si tady takový test náročnosti, dáme si tady benchmark, ano. Ať vidíte, jak je to tady, jasně, přes 300 nebo kolik to tam bylo FPS. Trošku víc hřeje ten noťas teď, když je to vytížený, trošku víc hřeje, ale ještě to není tak hrozný. Jo, hele, docela dobrý. Samozřejmě teď je to trochu takhle, je to trochu náročnější, protože přece jenom jako letí helikoptéra, ještě výbuchy do toho. Takže trošičku to má méně než při normálním hraní, ale jako i tak si říkám prostě, že to je úplně top. Že prostě v nejhorším to můžu vždycky ubrat a i tak to bude hodně luxusní, si myslím. OK, tak máme tu, koukám, video memory usage 45% jenom. A ramky, hej, já jsem si to chtěl přečíst, počkej. Jasně, počkej, video adaptér. To jede přes integrovanou, to mi neříkej ani. To si ze mě děláš srandu, že jo? Tak jestli to jede přes integrovanou, tak to je teda hodně dobrý.
Tak to, abych si radši to zkontroloval to nastavení, protože já to fakt nechci, aby to jelo přes integrovanou, takže víte co, já to restartuju, jasně, já to restartuju a pak se vám znovu ozvu, tak aspoň vidíte přes integrovanou, jak to jede, předpokládám teda, že to je přes, ale to je blbost přes integrovanou, že by to jelo, protože když se podíváte, tak tadyhle je, jsou 2 GB, takže to není přes integrovanou, to tam jenom nějak šaší, to není, asi to není myšlený, že by to bylo přes integrovanou i, nebo že by tam byly dvě grafiky, nebo já nevím, prostě to tam psalo integrovanou, ale to není pravda. Tak jo. OK, takže já si myslím, že můžeme přejít k dalšímu hernímu testu. Tento herní test bude předpokládám z Minecraft a uvidíme, jestli se ještě nějaký další hry ukážeme, to se všechno uvidí. Každopádně jdeme na Minecraft. OK, dobře, jsme zpět, jsme u druhého herního testu, tento herní test je na samozřejmě vysoce náročnou hru Minecraft, ale ne, ono Minecraft někdy je taky docela náročný, hlavně při nějakých složitějších procesech, ale hlavně na procesor, na grafiku moc ne a hlavně, já bych řekl, že na operační paměť a na, no, na harddisk taky a na procesor. Každopádně rozjede to docela v pohodičce, si myslím 60 fps, i mi to přesáhlo předtím 100 fps, já si nejsem jistý, jestli se to nějak nepřenastavilo teď tam samo. A max fps, když dám max fps tady, tak mi to naskočí, tak už mi tady skáče více fps, už tady skáče prostě 85, 76, což to už je jedno, jestli 60 nebo 80 nebo já nevím, 250 milionů, to už je prostě jedno, protože pokud to má přes 60 prostě, tak už je to tolik plynulý, kolik maximálně zobrazí display. Takže se to tady dá hrát prostě opravdu dobře, mám tu Optifine, mám tu Race Minimap, všechno v pohodičce, hraje se to prostě úplně superově. Akorát bych to nehrál na touchpadu se to může hrát dost blbě, navíc mi přijde, že se zasekává při tom, když tady mačkám ty klávesy, takže jako opravdu hrát jedině na myši určitě. Tak jo, ale teď už jsem, myslím si, že z herních testů to bude stačit, já bych teda ještě klidně, no možná, víte co, dobře. Ještě si dáme jeden herní test, dáme si ještě herní test na hru SimCity, na to jsem dostal zvědavej, to bych si tam určitě dával, takže si ji tam zrovna dám a otestujeme si to. A hned po herním testu na SimCity už asi dáme buď ještě nějaký herní test, ale to hodně o tom pochybuju, spíš si myslím, že si dáme nějaký ten test webkamery a integrovaného mikrofonu, čili integrované webkamera či integrovaného mikrofonu, uvidíme. Dobře, mohl jsem i sice používat teď přidom, abyste mě viděli zepředu taky a nejenom takhle z boku, ale on tady se mi to nechtěl dávat tam. Takže uvidíme. Každopádně tedy já to nějak ještě vychytám, nainstaluju si SimCity a tak. U dalšího herního testu. OK, jsme u dalšího herního testu. Tento herní test je, jak můžete vidět na SimCity. Samozřejmě teď mě napadá, mohl jsem si vzít green screen, dát si před sebe tu kameru, au, teď face, ale to jste neslyšeli, předpokládám, a protože jsem tam nedal zvuk ze hry, to bych samozřejmě taky mohl, ale to nevadí, teď tu mám jakože zakládám nový město, mě nezajímá, protože jsem nechtěl vám ukazovat tamto město, v kterém hrajeme normálně, protože byste si zkazili překvapení. Jak můžete vidět, má to 45 až 46 fps, jako občas to klesne na 43. Grafiku mám nastavenou takto. Tadyhle normálně nejvyšší rozlišení. Na celou obrazovku tu mám samozřejmě, všechno mám na střední, tadyhle mám na standardní. Mám zaplý vyhlazování, limit frekvence. Snímku nemám zapnutý a to je tak všechno. Myslím si, že to chodí dost hratelně a dobře. A že se to tady dá opravdu dobře hrát. Myslím si, že není nějak mega náročný, ale samozřejmě na plnou grafiku to nerozjede, to potom se tak trošku kouše, má to tak přes 20 až 30 fps, tak si říkám radši, nebo kolem 20 spíš, tak si říkám, že to je lepší mít takhle a takhle to je v pohodě hratelný a přitom grafika vůbec není špatná. Když se na to podíváte, tak je to docela libový. OK, to by bylo ale asi pro herní testy všechno. Teď možná trošku jste slyšeli mechaniku, protože jsem to samozřejmě instaloval z CDčka. Jako další si už otestujeme webkameru, mohl bych samozřejmě udělat ještě nějaký další herní testy, ale teďkon mě nenapadá už z jakých her, počkat, Euro Truck Simulator, hele, dobře, chtěl jsem původně ušít na test té webkamery, ale teď mě došlo, že Euro Truck Simulator 2 je asi vaše nejoblíbenější hra,
na našem kanále, takže to prostě musím otestovat, navíc si ji tam taky chci dát, úplně jsem na to zapomněl. Takže dobře, bude ještě jeden herní test a ten bude z Euro Truck Simulatoru 2. OK, jsme zase zpátky a máme tu další herní test a tento test je na hru Euro Truck Simulator 2. Už jsem to tak trošku testoval, vytvořil jsem si tu nový profil, není to ten, na kterým natáčíme Let's Play. Je to normální profil, dal jsem si tady to nastavení na myši, jak to klasicky řídím, akorát tu nemám ještě, dobrý, to se tam nastavilo už samo, to tam už je od základu dobrý. Je to jenom taková ta úvodní zakázka. Tak, ani blinker jsme nedali, nevadí. Ukážu vám taky samozřejmě, jak to tu mám nastavený, myslím si, že hratelný to hodně, vidíte tam v levém horním rohu, kolik to má FPS, má to 45 FPS, tak průměrně 44, 43, 45 zhruba. Když se podívám do nastavení tady, tak zobrazení tadyhle, a tak tady vidíte, jaký mám nastavení, myslím si, že to je dost dobrý. Není to úplně nejvyšší nastavení taky, ale jako je to přece notebook a myslím si, že to je fakt hodně dobrý. Já jsem fakt jsem s tím notebookem hodně spokojený, protože Euro Truck Simulator 2 se tam hraje opravdu hodně dobře, si myslím. Ještě jsem tam teda v podstatě jenom trošičku kousíček povjel, ale už jenom prostě podle toho, jak to působí a tak si myslím, že to bude opravdu hodně dobrý. Možná, že někdy u nějakých náročnějších míst to bude třeba trošku horší nebo tak, ale zatím mi to přijde hodně dobrý. Aspoň akorát by to teda chtělo vyhlazování trošku, si myslím, já schválně zkusím jenom, aby jsme věděli, jak by to chodilo tady s tím vyhlazováním. A to jsem teda fakt nechtěl. Teď jsem přebliklo, doufám, že se tím nerestartovalo. Okay. Já to chci tam potvrdit. Tak naskoč. Dělej. To je taky dobrý. To je taky dobrý. OK, zase jsme zpátky. Jak se mi to při tom přenastavování vypadlo a tím, že se to restartovalo, tak se tam přednastavil zvuk trošičku, takže už se s tím teď nebudu nastavovat, ale vidíte, zapnul jsem vyhlazování, myslím si, že to je o dost lepší a plynulost je pořád v pohodě, si myslím, a v pořád, že to je dost hratelný, když tak se tam dá snížit něco jiného, ale myslím si, že to vyhlazování je hodně důležitý, protože to potom vypadá mnohem líp. Tak tím, jak je nižší rozlišení a jak jsem zvyklý, jako je to všechno velký na tom Full HD monitoru, tak mně to přijde všechno malý. Ej, jeď. Ale je to úplně super, opravdu. Takže takový menší zapaření ve škole Euro Truck Simulatoru 2. Se myslím, že určitě někdy bude. Ale teď už se vrhneme k dalšímu tady. Čekaj, já si jim tady zajedu, když už to je takový ten úvodní náklad jenom. Tak. No to jsme teda krásně najeli. Tak pozor, opatrně, tak, ano. No to bude super, budu nadšený, to je fakt strašně dlouhý náklad tohle. To je tak hrozně dlouhý náklad, že je z toho člověk hned úplně unavený. No tak to jsme trošičku už najeli, ale dobrý, v pohodě. Jo. Ano. Vynikající, ty ještě aby ne. Jasně. OK. Ale teď už, jo jasně, garáž naše, no, já vím, že to je naše garáž. Hodně štěstí, díky moc. Já se vám zase ozvu u dalšího testu. Myslel jsem, že to bude už tohle poslední test, ale není to poslední test. Ještě si dáme test na nějakou pořádnou střílečku first person, takže dáme Call of Duty Modern Warfare 3, jenom takový menší testík. OK, máme tu tedy další herní test. Tento herní test by už měl být opravdu poslední a je to na hru Call of Duty Modern Warfare 3. Jenom to tak vyzkoušíme, ale já jsem to zkoušel a myslím si, že ta grafika, ani jsem neměnil nastavení grafiky, možná, že by to sneslo i ještě lepší nastavení grafiky, já tu mám úplně, vůbec jsem to nějak neměnil, tadyhle mám prostě takhle, možná, že by se ještě dalo něco zvýšit, možná vyhlazování nebo tak, to jsem neskoušel. Co, kde to bylo, odkud to bylo? A tady, jsem to dlouho nehrál už. Já jsem to před chvilkou zkoušel, ale jakože jsem to dlouho nehrál. Už jsem zapomněl, tyjo, jak je to luxusní hra. Že mě to na kompu nějak nešlo, nevím proč, a na noťasu to jde v pohodě. Nevím, prostě tam byly s tím nějaký problémy předtím, takže teďkon tady se to dá hrát v pohodě. S Windowsama 8 taky není problém, akorát pokud by vám někomu nešlo
GTA 4 nebo GTA 4 Episody from Liberty City nebo jakákoliv hra, která je přes Microsoft Windows nebo Microsoft Games for Windows, tak si to tak si potom ten marketplace a ještě jednu tu věc, co s tím souvisí, odinstalujte a znova si to nainstalujte jako správce, spustíte ten instalátor a taky si tam dejte kompatibilitu pro Windows 7 a musíte taky restartovat systém po odinstalaci toho. Podle tohohle postupu jsem to udělal a je to v pohodě. Já myslím, že to pro takovou menší ukázku stačí. Možná, že z notebooku někdy nenatočím nějaký let's play nebo něco. Já jsem z toho opravdu nadšený z toho neťasu. Z těch herních testů by to tedy bylo všechno. A teďkon si dáme test webkamery. Takže byste měli slyšet za chvilku zvuk z webkamery a taky video z webkamery byste měli vidět. OK, takže právě tu vidíte test webkamery notebookový. Dost je rozdíl mi přijde mezi tím obrazem, co vidíte jakoby přímo na tom noťasu, a protože tady já to vidím teda v 60 fps právě teďkon, jakoby na noťasu hned to vidím v 60 fps mi přijde, ale jako když se na to podívám, to je úplně plimný, to je v 60 fps, akorát ten uložený záznam je mi přijde v míň. Možná, že když bych použil jiný software na to, já používám ten fotoaparát, co je už ve Windowsech 8 od základu. Možná, že kdybych použil jiný software, tak by to bylo dobrý, ale každopádně pokud bych vám právě teďkon ukázal záběr ze střílový karty, tak tady vidíte, že to je prostě krásně plynulý, i když vlastně tam neuvidíte taky 60 fps, tak tam uvidíte 30, ale pořád by to mělo být plynulejší. Tady mně přijde nějaká sekavá trošku ta webka, samozřejmě zrnění, že jo. I když je tu dost světla, tak mi přijde, že je to trochu zrnění. A zvuk taky asi není nic moc, ale tak prostě integrovaná webka není nic moc, co jsme chtěli. Ale když bych to zmenšil a dal to do rohu, jenom tak použil prostě někdy ve škole na nějaký menší pásky, možná nějaký menší let's play nebo live streamy, tak myslím si, že to jde použít úplně v pohodičce. Dobře, tak jo, takže já myslím si, že pro tento test webkamery to stačí. A uvažuji, na jaký test bychom se ještě mohli vrhnout, ale já si myslím, že z těch testů si myslím, že to asi bude stačit. Už mě nenapadá nic dalšího, co bychom mohli otestovat. Mohli bychom samozřejmě testovat render, já nevím, úpravu videí a kdo ví co všechno. Ale myslím si, že to už bude pro tento test všechno, takže přeladíme do lepšího mikráku a do kamery, takže OK, takže jsme teď u kamery, dobrý, hezky jsem tam do toho fouknul, nevadí. Takže já se s vámi už pro tento unboxing rozloučím, pokud se vám tento unboxing a zároveň tento test líbil, ohoďte lajkem. Pokud jste informovaní o dalších unboxingách, o dalších let's playích, možná i z tohoto noťasu, nebo taky samozřejmě i různých live streamů možná, tak dejte odběr nebo subscribe. Mně napadá, že jsem si nestopl nahrávání tady webky. OK. A taky, a ještě chci takový jakoby zhodnocení toho noťasu. Myslím si, že tento noťas je opravdu dobrý, co se týká různý práce v ofisu a tak určitě bude hodně dobrý, na úpravu videí se taky hodí. Třeba render sice bude trvat asi trochu díl, než třeba na normálním kompu, co mám, ale na nějaký rendery to taky půjde použít, si myslím. Výdrž baterky jsem ještě netestoval, ale to se otestuje zítra ve škole. Tak doufám, že to vydrží, abych tam mohl si zapisovat už poznámky. Co se týká herních testů, tak mě to fakt překvapilo. Mohli jsme si vyzkoušet třeba ještě Max Payne 3, ale to bych zase tam instaloval jak dlouho. Takže možná, že někdy udělám časem test na GTA 5, ale to až vyjde samozřejmě na kompy, jestli vyjde. Ale GTA 4, Episodes from Liberty City, Call of Duty Modern Warfare 3, Sim City, Euro Truck Simulator 2, Minecraft, všechno to tam chodí v pohodičce. Takže opravdu pokud chcete si i občas něco zahrát a dělat v ofisu a já něco všechno, tak určitě můžu tento noťas jenom doporučit. Za prvý je i takovej trochu lehčí než jiný v té třídě, je sice přes 2 kg, ale tím, že nemá hliníkový šasí, tak prostě díky tomu, že je ze skleněných vláken a z plastu, tak díky tomu je lehčí. A takže já si myslím, že je opravdu dobrý. Můžu ho opravdu jenom doporučit, přijde mi i, že se na něm dobře píše. A pokud opravdu scháníte nějaký třeba do školy noťas, nebo na nějaký občasný zapaření, na cestování, do práce, nějaký notebook, tak si myslím, že opravdu dobrá volba je
notebook HP ProBook 450. Jenom ještě taková informace, jsou tři modely, co vím, tohohle notebooku. První model má, je jenom s Linuxama a má menší hard disk, menší ramku. Pak je další verze, ta má už Windowsy 8, potom má ramku 8 GB místo 4. A pak je ještě třetí verze, to je ta, co mám, a ta má terabajtový hard disk místo 750 GB. A tam už je rozdíl asi jenom 300, takže myslím si, že se opravdu vyplatí, když už tak se koupí ten nejvyšší. A co se týká dál ještě, jsem zase málem snědl mikrofon, dobrý to. Co se týká ještě dál, tak ještě potom dělají i 13-palcovou verzi a 17-palcovou verzi, ale ta 17-palcová nevydrží tak dlouho na baterku a navíc je větší, že jo. To se potom už docela blbě přináší. A potom 13-palcová verze, ta je sice lehčí, že jo, ale zase ani ta není úplně lehká a navíc má, myslím, že i menší výdrž na baterku, mám takový dojem, a myslím, že ji dělají jenom s Intel Core i3, že s i5 mají ani nedělají. Ale to bych teď kecal, tím se ani nejsem jistý. Každopádně myslím, že integrovanou grafiku to má, něco takovýhleho. Každopádně jsem opravdu zatím spokojený s tímto notebookem, uvidíme po čase, ale doufám, že mi vydrží co nejdýl a že s ním budu nadále spokojen. Určitě doporučuji, teda samozřejmě podle zvyku, ale pokud byste chtěli hrát, tak si určitě kupte aspoň nějakou myš, protože jako já mám třeba tadyhle nějakou od Microsoftu, nevím, jak jsem používal dřív i ke kompu, a myslím si jako, že sice ta myš zabírá nějaký místo, ale opravdu se na tom pracuje líp. Nebo aspoň minimálně ve hrách určitě, v grafických programech a tak určitě, protože jako třeba Office a tak, tak to se zvládá na touchpadu v pohodě, internet, ale jinak nevím. Ale to už bych moc rozváděl tady prostě na dovíco. Takže já už se s vámi pro tento unboxing opravdu rozloučím. Pokud se vám tedy tento unboxing líbilo, dejte like, pokud chcete být informovaný o dalších unboxingách, dalších videích a dalších let's play z kanálu GameKeepers.cz, tak dejte odběr nebo subscribe a můžete psát do komentářů, co se vám líbilo na tomto unboxingu, co se vám líbilo na tomto notebooku, co se vám naopak nelíbilo a co vám na tom třeba vadí, pokud jste si něčeho všimli. A já se na vás budu těšit. Takže se loučím a čau.